Mezigenerační setkání s mnoha přednáškami, modlitbami a chválami. To je katolická charismatická konference, která i letos tradičně proběhne v areálu brněnského výstaviště. A pokud se nemůžete zúčastnit osobně, nenechte si v našem vysílání ujít každodenní přenosy společných mší svatých z hlavního pavilonu. Od středy 5. až do neděle 9. července. Živě na Noé.